Až do poloviny května mohou návštěvníci jabloneckého kina Radnice shlédnout výstavu velkoformátových fotografií s názvem Fucking Romance. Autorkou je jablonecká rodačka Ištabela Barela, která kolekci vybrala ze své 12-leté tvorby. Představují takovou jako jablonecko-filmovou zasmušilou atmosféru, možná chvilkama trochu bizarní. Narážejí na atmosféru ve filmech Davida Lynche nebo filmů Bratří Coenů.